Dobrý večer, Ekonomika ČT24 přináší čerstvé zprávy, vítejte u nich. Zájem Čechů o druhý pilíř penzijní reformy klesá. Průzkum AVD, penzijní barometr, ukázal, že v současnosti by do druhého pilíře chtěli vstoupit jen 4% Čechů starších 18 let. Možné to je od letošního ledna, dosud tuto možnost využilo přes 13,5 tisíce lidí. Penzijní společnosti ale zůstávají optimistické. Podle nich do poloviny letošního roku vstoupí do soukromého důchodového pilíře víc než 500 000 lidí. To se vztahuje k tempu růstu prodejů za měsíc leden a potom úhrně za leden a únor, kde ten konečný počet klientů byl trojnásobný. A tam opravdu platí, že pokud by se nám povedlo ten počet klientů každý měsíc trojnásobit, tak rozhodně se dostaneme na to číslo 500 000. Otázkou je, jestli se nám to povede. A podrobněji Tomáš Rampula, analytik poradenské společnosti AVD, kterého zdravím do brněnského studia, a po telefonu Karel Svoboda, prezident Asociace penzijních fondů. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, my máme k dispozici dva protichůdné trendy. Podle AVD chtějí do druhého pilíře vstoupit asi 4% lidí, ale ještě na podzim to bylo minimálně dvakrát víc. Ale podle Asociace penzijních fondů v únoru vstoupilo do systému dvakrát víc lidí než v lednu, takže ten zájem roste. Pane Rampulo, jak se na to díváte? Tak my provádíme průzkum ochoty českých občanů vstoupit do druhého pilíře už poměrně dlouhou dobu ve spolupráci s agenturou STEM a vidíme, že ta čísla prostě rapidně klesají. Ještě na podzim o tom uvažovalo přibližně 10% lidí, ale s tím, jak postupně se objevují podrobnosti nebo jak občané získávají podrobnosti k tomu, jak ten produkt skutečně funguje, tak ten zájem poměrně rapidně klesá. Nyní jsme se už dostali až po 4% v těch našich odhadech, takže si myslíme, že to číslo těch 500 tisíc, jak uvádí penzijní společnosti, že je trošku nadsazené. Pane Svobodo, váš názor, protože ta vaše čísla svědčí o něčem jiném? Tak ona, ta čísla nejsou úplně srovnatelná, protože jedno vyjadřuje zájem lidí a ten v skutku kolísá mezi nějakými 4 až 10% a nikdy nad těmi 10% nebyl. A to druhé, co máme k dispozici, jsou údaje o reálných prodejích. Nicméně je pravdou, že lidé mají velmi malé anebo v některých případech žádné informace o té penzijní reformě a potom samozřejmě je lidskou přirozeností, že to, co neznáte, tak principiálně odmítáte. Pane Rampulo, co lidem na principu druhého pilíře podle vás vadí nejvíc? Tak podle mě nejvíce jim vidí ta nejistota, která je s tím produktem spojená. To znamená, že lidé skutečně nemají dostatek informací, nikdo jim ty informace skutečně přesně nepředá. Ta rizika, která jsou spojená i s tím politickým vývojem, kdy vlastně nejsilnější politická strana v České republice říká, že ten druhý pilíř po volbách nějakým způsobem zruší, i když je otázkou, jakým způsobem by to vlastně proběhlo, tomu vůbec nepřispívá. Myslím si, že ten produkt pro spoustu těch občanů není takový, jak se možná očekávalo, v tom směru, že občané řeknou super, to je perfektní produkt, pojďme si ho rychle koupit na přepážky bank, na přepážky penzijních společností, tak to prostě není a ten produkt se k těm lidem velmi těžko dostává a prakticky není šance, aby se skutečně dozvěděli, jak to funguje. Pane Svobodo, takto založená penzijní reforma má být výhodnější především pro bohatší lidi. Jsou to právě oni, kteří vstupují do druhého pilíře? Přece jenom je tam přes 13 tisíc lidí, to už můžete nějakým způsobem hodnotit? Vzhledem k tomu, jaký bude pravděpodobný vývoj penzí z toho prvního státního pilíře, ta penzijní reforma není nejvýhodnější, jak se často traduje, pro ty s vyššími příjmy, ale je nejvýhodnější pro ty mladší, protože zejména ti budou ztrácet a můžeme se k tomu později vrátit ve světle prognóz důchodů z prvního pilíře, které uveřejnilo minulý týden Ministerstvo práce a sociálních věcí. A ta realita na penzijní trhu je taková, že ku příkladu naše penzijní společnost eviduje zájem lidí ve věku do 35 let, kteří tvoří asi 60% toho portfolia. Čili vy tam nemáte takové to rozlišení, jestli mají vyšší příjmy, nižší příjmy, protože některé ty odhady říkají, že zhruba pro polovinu mužů s vyššími příjmy, asi pro třetinu žen s vyššími příjmy, jsou ty podmínky nastaveny výhodněji.
tu největší část skutku tvoří ti, kterým je do 35 let, a tou druhou největší skupinou potom jsou opravdu ti s vyššími příjmy. Nicméně ta čísla, která vy jste uváděl, jsou právě čísla vztažená k vývoji důchodů z prvního pilíře tak, jako že by se neměly měnit pravidla po dalších 40 let. Nicméně v posledních 17 letech jsme měli 15 zásadních změn. Všechny vedly k tomu, že do důchodu půjdete buď později, nebo důchod získáte nižší. A jak jsem již uvedl, Ministerstvo práce sociálních věcí vedle údajů o tom, jakou penzi by probírali lidé, pokud by se ty podmínky nezměnily, uvedly i nejpravděpodobnější vývoj těch státních penzí. Já tomu rozumím, ale zatím tady musíme vycházet z toho, co je na stole, co platí. Pane Rampolo, říká se, že ta hranice pro fungování celého systému je někde kolem 500 tisíc lidí. Souhlasíte s tím a myslíte si, že tolik lidí do systému vstoupí? Těžko říct, kde ta hranice je, to musí přesně říct ty penzijní společnosti, v jakém počtu už se jim skutečně vyplatí spravovat ty prostředky pro ty účastníky toho penzijního nebo toho penzijního spoření. Já bych se ještě vrátil přesně k tomu, o čem mluvil kolega, týkající se toho prvního pilíře. Právě podle mého názoru právě tím, že Ministerstvo práce sociálních věcí zveřejnilo další verzi kalkulačky na to, jaký bude ten státní důchod v horizontu 30 let, a ty čísla jsou úplně radikálně jiná. A možná že za půl roku zveřejní další čísla, tak všechny takovýto upgrady té kalkulačky vlastně směřují k tomu, že ti lidé tomu čím dál tím méně věří. Já tomu rozumím, ale na základě toho vašeho průzkumu, kolik lidí si myslíte nebo odhadujete, že by mohlo vstoupit a zapojit se do celého toho systému, protože pak se dá odhadovat, jestli bude nebo nebude sám o sobě životaschopný. No já si myslím, že do poloviny tohoto roku tam určitě nevstoupí víc než 200 tisíc lidí. Pane Svobodo, jaké jsou vaše propočty, odhady? My se pořád shodujeme v rámci asociace na tom, že tam vstoupí 500 000 lidí. Je to ovšem podmíněno jednou věcí, a to je intenzivnější informování ze strany státu, zejména o tom vývoji důchodů z prvního pilíře, protože, jak již zmínil pan Rampola, ty rozdíly tam jsou naprosto dramatické. Pro ty, kteří jsou narozeni v roku 1980, ten rozdíl při 20 tisícové mzdě činí rozdíl mezi 11 tisíci a 600 při čistém protažení těch současných penzí. Po to, na co ten stát dle Ministerstva práce sociálních věcí bude mít, a to je 6,5 tisíce. A pro ty, kteří jsou narození o 10 let později, to znamená, že si tu státní penzi, která by jim vycházela podle současných pravidel, mohou vydělit dvěma a zhruba dostanou tak realistický odhad. Dobře, ale kolik lidí tedy podle vás třeba letos do toho pololetí zapojí do tohoto systému? A my pořád držíme ten odhad 500 000. A při tomto počtu by byl celý ten systém životaschopný? V zásadě ano. Její zákonodárce na toto myslel a chtěl tam podmínku minimálně 50 tisíc účastníků pro každou jednu penzijní společnost do 2 let, aby se ekonomicky tento nízkomaržový biznis rozumně vyplatil, tak každá z těch penzijních společností potřebuje mít zhruba 100 tisíc klientů. Pane Rampolo, jenom stručně, co by se podle vás mělo změnit, aby se ta reforma rozjela, aby skutečně začala fungovat? To nedokážu říct, protože si myslím, že už je pozdě na to, aby se tam něco měnilo, protože to rozhodující datum je prostě polovina tohoto roku a už máme březen. To já si myslím, že už je pozdě na to, aby se teď cokoliv měnilo, na to, aby to bylo úspěšné. Pánové, díky za vaše názory, hezký večer a nashledanou. Nashledanou. Děkuji, nashledanou.